Takto plakat jsem už dávno neviděl. Já jsem ho nikdy v životě neviděla takto zúriť. Já nevím, asi by som mal napísať Ivane SMS-ku, že je v poriadku. No jasné, určitě. Kubo, myslíš, že my dva by sme spolu mohli mať ešte dieťa? Váš panelák. Už dnes o 20:30 na Jojke.